Spolek Ratolest Brno otevřel začátkem října v Ústopečích pobočku svého centra pro ohroženou rodinu. Jsme sociální služba pro rodiny s dětma, které se nacházejí v nějaké obtížné životní situaci. Jsou to rodiny, kdy ty problémy můžou být tak vážné, že například hrozí v nějakých extrémních případech třeba odebrání dětí. Pro nás je cílem naší služby, aby ty děti mohly vyrůstat ve svých vlastních biologických původních rodinách, a to tak, ale zároveň, aby ty rodiny pro ně představovaly bezpečné prostředí. Problémy, které pomáhá centru prostřednictvím sociální pracovnice řešit, se týkají různých oblastí a často se vzájemně prolínají. To může být jak finanční starosti, velký balík jsou problémy s výchovou dětí, můžou tam být nějaká zajištění zdravotní péče, bytová situace, která není dobrá, nepodnětné prostředí pro ty děti. Naše se rozvádějí, hádají se, ale mě se nikdo na nic neptá. Služby Centra pro ohroženou rodinu jsou určeny pro všechny lidi žijící v Ústopečích nebo přilehlých obcích, spadajících do správního obvodu obce s rozšířenou působností Ústopeče. V rámci našeho odboru dlouhodobě usilujeme o takovou službu, jakou nabízí Ratolest. Jednak nám to hodně pomáhá při práci v rámci agendy sociálně právní ochrany dětí a jednak to pomáhá samotnému regionu. Právě OSPOD po dohodě s klienty často zprostředkuje kontakt s potřebnými rodinami Ústopecka. A v čem konkrétní pomoc spočívá? Je to nějaké poradenství, které může být na různý témata. Pak jsou to doprovody, to znamená, pokud ten člověk si není jistý v komunikaci s nějakou institucí a nemusí to být jenom úřad, ale třeba škola nebo tak, tak my ho můžeme doprovodit. Služba je v největším procentu poskytována teréně. To znamená, že se snažíme pracovat v přirozeném prostředí těch klientů. Schůzky se mohou odehrávat i v příjemném zázemí nové pobočky na Hybešově ulici. Máme tady i různé hry a pracovní listy, kdy vlastně vy s tím dítětem můžete pracovat tak, abyste zjistila nějaké jeho potřeby a mohla dál pracovat jak s rodinou, tak s dítětem. Jo, proto je tady třeba i vytvořen ten koutek a taky je to proto, aby se ty děti tady cítily dobře. Provoz pobočky byl finančně podpořen i obcí s rozšířenou působností Ústopeče a její služby jsou dotovány z Fondu Evropské unie. Služby, které tady poskytujeme, jsou poskytovány zdarma, jsou pro všechny klienty bezplatné.